Čau lidi, já jsem Dravy a vítám z mého Dashora. Dneska tam mám speciální hosta Felika. Yes! A dneska to bude hrát Felo. Jo, dneska to bude. Tu retardovanou hru, která se jmenuje jak? Goat Simulator. Poněst, chutím aj voda z váhu, děvčat ztráca rovnováhu, ráno sníva sám, naš... Tak jo, já to už jdu hrát. A F-kem dáváš slow motion. Jo, hustý. A Q-čkem dáváš ragdoll. Co to je? Q. Jo. Cože to? A? Jako zkus. A nebo E-čkem olizuješ. Ježišmarja. Počkej, já to jdu vzít. Jo. Tak, pojď za mnou kolo. Kolo k noze. Tak. Tak jo. Nebo se tady zastřed. Tak berem kolo. Dravy. Ježišmarja! Skillshot. Počkat, jo. Jak to, jak se to dělá? Ježišmarja. To je hrozný. Nešum ty koze. To je BG. Uvrej BG. A nebo budeš můj kamarád. Půjď Bigge. Půjď k noze Bigge. Jdeme tě vzít. Pojď Bigge. Za mnou Bigge. To je pomalý stejně. Můžu tam jít? No. Epo, pak se to teď špatně vychází. A teď tě tady nechám, Bigge, s Bohem. S Bohem, Bigge, nechám tě na pospa smrti! Kno. Ježišmarja, měl jsi pravdu, pak se to špatně vychází. Kde jsem, já jsem zaseklej v zemi, nebo co? Ne, seš ve tmě. Tak vyskoč z tý. To jdu. Ježišmarja. Felo, něco ti doporučuju. V tomto případě budeš muset smažnout SOC a zde respawn. Počkat. Ježišmarja, to je hrozný. Já jdu, jde, čau. SOC. Umřeš. Umřeš. Ahoj, ragdole. Nebo je, ne, ty se nemůžeš ragdole, ty se jmenuješ bitch. Bigge se jmenuješ. Pojď za mnou, Bigge. Jdeme na procházku. Bigge. Kde jsou nějaký lidi? Kde jsou nějaký lidi, Dravy? Co to je? Hunt. Ne, Bigge! Bigge tě... Bigge. Je to... Pusíš, no tak zmačkni kvé. Kvé, proč kvé taky jo? S kvéčkem se zvedáš a taky padáš. No, je zajímavý, kde jsou nějaký lidi, kde jich je hodně. Abych je mohl vystrašit. Můžu jezdit v autě? Ne. Low gravity testing. Facility. Co dělám vlastně tady tím? To je pro speciální kozy, který se umí otáčet ve vzduchu. Oh, what the hell? To je tak hrozně super hra. Ale mě když tě přejede nákladňák. Tak se zvedni. Tak. Ej, what's up, man? Umři. Čau. Umři.
Jo, ničím všem ten skill shot. A co se to děje? Je dobrý, to byl jenom dusný zvuk. Ty... OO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 
Pojď za mnou. Pojď Stereo. Aha, já, jo, ty se nemenuješ Stereo. Pojď. Jo, Joel. Pojď za mnou, Joele, budem kamarádi. Jsem tě upálil, ale to nevadí. Teď tě hodím do vody. Tady není voda! Co to je za bazén? Pojď za mnou. Pojď za mnou, Joele. Já si myslím, že už nežije. Čo? Na prdel. Ty jsi poslal s Joelem. Poslal jsem ho po zemi, jak se tomu říká, takový to jak... Ježišmarjo. Takový ten na ledě, já nevím, jak se tomu říká. Krasobus. Ne, krasob... ten... Tady jedno kešlu na to. Curling. Jo, curling. Curling. Mimochodem tady umí kozy líst po žebříku, jo? Fakt, to je tady dobrý. Oooo, a jak se ještě zamotala ta hlava. Jo, tak jak se tam dostanu. Aha, já můžu vyběhnout potom. A potom můžeš dát kvečko a mu ti to sveze domů. A můžu schodit jenom Joela. No. Joele! Ty jsi schodil lampu, Joele. On se zaseknul, Joyo, někde pod tím. Ježišmarjo, Joyla, pojď za mnou. Joystick. Jsi neposlušný chlapeček. Pojď. Joyla, nezlob. Tvoje maminka chce, abys šel pryč. To není bezpečné. Pro děti jako ty. Já můžu zdrhnout do lesa, ježišmarjo. Ježišmarja, on tady lítá, Joy. Joel. Tak jo, pojď. Jo, můžeš pustit, Ještě ho pustit. A teď ho schodím. Tak, a jeď. Ježišmarja, Joele. Jedu za tebou, Joele. Uvěř! Ale někdo z vás to přeskočí. Look, mám. Vypadá to, že Joel to přeskočil. Jo, on to přeskočil. Kde jsi Joele? Joele, kvůle. Co to je? Nějaký zvuky. Joele. Kam jsi utek? Neutíkej mi nic se ty. Můžu dovnitř do domu. Chci si adoptovat novej. Ne. Na Joel byl nejlepší. Joele, proč? Proč jsi musel umřít? Můžu vyrazit dveře? Ne. Ne, nemůžu vyrazit dveře. Tady tím nemůžu adaptovat dveře. Hop. Můžu je vytáhnout jazykem. Ne, nemůžu. Mám takové cítění, že ne. Tam má někdo jde. Jdu mu udělat radost, ježišmarja. Je, lavička, moje nové dítě. Hop. Lavičko, pojď za mnou. Joele, nejsi, ne, to nejsi ty Joele. To je jedno, vytěsním tu lavičku. Protože lavička je lepší dítě než ty. Ne, proč skáčeš dolů? Vylez nahoru, kozo. Nejlepší maminka. Je to Joel. Ne, to není Joel, počkej. Počkej, lavičko, počkej chvilku. Jo, to je Joel! Jej, Joel má rád plánování. Joel, byl jsi moc špatné dítě. Lepší je lavička. Lavičko, pojď. Ježišmarja. Lavičko, pojď za mnou.
jdeme lavičku. Nebudem se zajímat o toho starého, já, proč jsem řekl starého? O toho Joela prostě se nebudem zajímat. On tě urazil totiž, lavičko. Tak musíš jít, pojď. Je tu nějaký ježáp někde. Co kde je, že co, já jsem kolem něj prošel, hustý. Já jsem tady zasek! Já jsem... Tak vidím, že Filo tady nehraje kozí simulátor, ale spíš krtkovitý simulátor. To je pravda. A tady víc. Já jsem já jsem normálně spadl do těch, jak se to jmenuje, základů. Základy toho domu. Jo, já jdu cvičit. Hop. Jo, chceš vědět, kde ten je žáb? Kde je žáb? Tady máš, najdi mi je žáb. Takže já to tady... Oh my god, tam je míč! Takže já to tady tomu dementovi najdu. Tady musíme být rebel. A tady když půjdete... A musíš shodit všechny lampy. Oh, to jsem si nevšim! Co to je? Já sám nevím. No. No a tady když jdeš... Jo, to je Joel! Tam byl Joel! Já jsem na něj. Kam se schoval? Tady je Joel, je tady stromu. Ahoj, synku. Oni se začali kamarádit s lavičkou, vidíš. Já, oni jsou dokonce se manželé. Sestra a... Musíš hodit lavičku tam. Já jsem zrádná matka. Musíme si najít nové dítě. Tady to. Chceš nové? Koš. Schodím dolů. Já to tady níž polezeš. Jak tam lapot? Jsou tam nějaký jiný mapy? Já s tím žádnou jinou nemám. Přistíš horskou oblast. Jsme v horské oblasti. Tak a teď nechávám hrát s Fila. Tak jo, pojď za mnou. Ježišmarie, já jsem skočil dolů! Hele, oni se hádají. Je to John a jeho bývalá přítelkyně. Jo, protože začala chodit s lavičkou, tak se s ním rozešla. Ona utíká, tak ty chceš utíct, tak dostaneš mým novým synem. Oni se nadívají pářit. Necháme je na sobě. Ona se jmenuje Lajna. Co děláš? Já miluji. Ona se jmenuje Linie. Já jdu vzít stůl, to je moje nové dítě. Pojď stole. Kolik už to máš dětí? Já nevím, všetky já adoptuju. Pojď stole, stole! Ale tvoje koza chce. Další dítě. Živý. Oho, omrkne! Já vím, já jsem tady na ně jednou půjčnost. Čuuu, z toho tohle je nový dítě. To jsou hnusný zvuk. Oh my god, to město, toho jsem si nevšim. A do ní se nemůžeš dostat. Fakt. To je jenom v pozadí. To je zrada. Stole, pojď za mnou. Stole, nezlup. Nikdy nebudu pracovat na jeřábu. Aspoň ne. Ale v Goat Simulator možná jo. Budu na jeřáb tahat stoly. On je opuštěný. Tak sám.
Tak sám je. To bude můj nový syn. Zbohem stole. Synu. Banči ďampy. Ježišmarja. Kam jsem to zvazdl? Pojď teď propadnu. Ježišmarja. Teď dej zpátečku. Teďka to je hrozný. Dej zpátečku. Tak je. Ne, ty jsi přišel své dítě. Já jsem ho chtěl zabít. Kde se to fesl? A kde jsi? Já tady, kde se to fesl. Vem, kde se to fesl. No jo, kde se to fesl. Kdo ho zabít? Nelíbil se mi, byl moc zlej. Nosím domů samý pětky, přesně. Čus. Musíš se najít nového synu nebo dceru. Oh, můžu zjít auto na jazyk. Yeah. Oh my god. To je hustý. A nebo se můžeš zjít hadici. What the hell? Michael Bay. Můžu zjít ten kus. Jde to auto, je tam pořád, nebo mě spíš ne? Tady je tam vždy auto. Oh, to jo, to chci. To chci jenom. Kde to chci dostat? Tamhle, když budem zmiš tady to auto. Nebo chceš? Pojď za mnou. Ahoj. Já chci komu. On umřel. Ježmarja, co se stalo? On hoří. Rychle zachraň ho. Ne, na něj kašlou, on musí umřít. Zlobil. To byl taky Joel. Prostě. Já chci značku kafe. Tu ceduly. Počkej, tady jsou ty. Oh. Doritos! Sotiro, oh my god. Jdeme žena. Hej, tady jsou druhý na to. Tady je tak super. Oh, tady to bude můj nový, ne, tady to bude můj nový syn. Kola je můj nový syn. Pojď kolo, jdeme. Jdeme domů, pojď kolo, musíš jít do školy. To je hrozný, tady musíš se pilkej. Tak jo, oh my god. A dostaneš se tím, co spustil. Jo, přeskočil jsem oknem. Co? Já jdu spáchat sebevraždu, byl to moc špatný život. Vychoval jsem moc špatných synů. Takže umřu. Vstav se synu. Zajeď mě! Postav se, synu. O, už stojím. A ukaž mi, jaký jsi hrdina. Oh my god. Běž. A zabij se autem? A. A běž do tunelu? A naskoč to auto. A já vlastně, asi jsem si to rozmyslel, ne? Já radši já. Ježišmarja! A teď si umře. No a tady to by bylo všechno pro tady to video, kde byl to se mnou Felo. Jo, byl jsem tady. A čučus.